A princezna? Představte si mě jako princeznu. Paní terapeutko, vy to nechápete. Já jsem u Nikolky neviděl Rumburaka ani žádnou jinou pohádkovou postavu. Já jsem tam viděl toho herce, jo? Pana Jiřího Lábuse, toho, co umřel. Byl černobílej a dělal na mě Hubero Kororo. Chápu. Chápu. Nosíš si v sobě nějaké trauma a to stělesňuje Jiří Lábus. Co se ti vybaví, když se řekne Jiří Lábus? Je to on! Jo, jo, je to on, akorát, že byl černobílej, měl tam pohřeb a tohle je barevná fotka. Poslouchejte, já Nikolku z celého srdce miluji. Ahoj, kamarádi, máme vás rádi. Já Nikolku miluju, rozumíte, ale já se tam teď bojím chodit, protože... Cože? Nepřišli gumičky? A to mi říkáte, že... Přestaňte na mě dělat ty píčoviny! Zahojte mi to, aby byste byla... Jak to, že nepřišli gumičky? Za řekou na stráni je krematory.